Nazdar. Jak to jde? Na píču, co? Máš dluhy? Debky? Ráno stáváš celý ubolenej, znechucenej večer. Předtím, než usneš, se ti to tam všechno výří a nejde to zastavit a nemůžeš usnout, protože prostě víš, co tě čeká zítra, za týden a za měsíc a nevidíš v tom nic pozitivního. V noci se budíš ze spaní, zmocenej celý. Občas přijdou psycha, že jo, takový to bušení u srdce, náhla panika, nebo nemůžeš se nadechnout a nevíš, co to je, ale bojíš se to komukoliv říct. Já vím, protože všichni, kterým si už věřil, tě už zklamali, využili, podrazili, že jo. Chlást, hulení, cigára, fét nebo hazard. Něco z toho tě drží, že jo, něco tě drží. A děláš to, protože chceš vypnout a aspoň na chvíli se smát a být svobodný a být sám sebou a neřešit to. Jo, to děláš, to je jasný. Když víš, že ti to škodí. Ale musíš to dělat, protože bez toho vypnutí bys nepřežil, protože zítra staneš a zase musíš jít tam do té práce, abys měl co žrát a kde bydlet aspoň, že jo, a ostatnou ani nemluvím, hlavně ať jsou základní věci vyřešený. A tam zase přijdeš a tam zase musíš někoho hrát, všude hraje ty skurvený hry, že jo, prostě na někoho jiného, všude musíš někoho poslouchat, šéfa, tam toto a nebaví tě to, asi z toho znechucený, je to tak namáhavý, že jo, prostě je to úplně jako unavující, jak se vidět. Nemůžeš být sám sebou, protože by se ti to všechno rozsypalo. Všechno by se ti rozpadlo, to všechno, co buduješ. Dokonce si myslíš, že ty pocity skutečný, kdybys řekl, takže to je tvoje slabost. To si jako totálně na omylu, ale k tomu dojdem později. Je to takový kolotoč, je to kolotoč, který pohlcuje totálně tvou mysl. Vůbec tam není na nic prostor a nechceš to někomu říct. Když už je ten tlak enormní, tak se trošku někdy postěžuješ někomu. Ale to, jak jsi skutečně v prdeli a bez budoucnosti, v tom se užíráš sám. Protože to, kdybys přiznal, tak bys ztratil svoji masku. Ten kredit, který máš vybudovaný, ten bys určitě ztratil, toho se bojíš, co? Ztratil bys to, co si oni o tobě myslí. Oni! Kdo jsou oni, jak jsou důležitý, se prober, ne? Ty jsi důležitý, tak buď borec a pro začátek to přiznej aspoň sám sobě a nebuď otrok svý hlavy a tohoto systému. Tak a teď mě dobře poslouchej. Tady už není žádný kredit. Tady jsem jenom já a ty. Nikdo není víc ani míň. To všechno, co hraješ před těmi sousedy, kamarády a rodinou, na to se teď všechno vyser. Nikdo tě nevidí, ani já tě nevidím. Tak to uvolni, buď sám sebou a pojď dál. Dej si základní otázky. Jsi zdravý? Máš kde spát a co žrát? Co se týče zdraví, jo, určitě tě sere pár blbostí, tam to něco nefunguje. Ale je to jenom proto, že jsi permanentně ve stresu. Že žereš sračky a že do sebe dáváš mraky toxinů v podobě těch drog, o kterých si myslíš, že ti pomáhají. Kde žiješ? Žiješ v Čechách nebo na Slovensku, ne? Takže žiješ v jedné z nejlepších zemí z ekonomického pohledu. Voda teče, slunce svítí. Je mír. Tam žije půlka planety, co nemá co žrát, žije v krutých režimech, kterým nedovolí nic, žije ve válkách a ty se tady stěžuješ. Ty se tady stěžuješ, protože jsi utopený v sobě a svých hovnech a svých výmluvách. Jsou to výmluvy na to, jak tě otec byl, veď? Nebo jak ti máma nedala z lásky, furt tě někde odkládala, jak tě spolužáci šikanovali a se všema těma lidma máš prostě skurvený vztahy. Nenávidíš, že ovládá tě vztek, ovládá tě nenávist vůči všem, rasová nenávist. Všechno tě to ovládá. To jsou všechno výmluvy. 90% lidí má to samé, co ty. Co to samé, horší než ty. A stejně se s tím perou. Takže to není nic výjimečného nejsi. Tak se kurva přestaň vymlouvat. A buď frajer a začni na sobě makat místo toho.
Máš sny a touhy? Vidíš tam něco? Vidíš tam takový obrazy, záchvěvy toho, jak jsi šťastný, jak jsi veselý, jak máš skvělou rodinu, kolik máš peněz, jaký máš holky, jak jsi zdravý, veselý, jako máš práci, jak bydlíš, jak se oblékáš, jak ti všichni závidí. Dneska tam máš to, jak ti všichni závidí, ale dobře. Máš tam ty sny? To je to, co tě volá. To je to, co si skutečně zasloužíš. Ale ty to vždycky zahodíš, protože si řekneš, že na to nemáš. A tvůj mozek je všemocný. Čemu uvěříš, to se stane. A teď věříš tomu, že na to nemáš. Proto si tam, kde jsi. Musíš se vzepřít. Víra a rozhodnutí. 2 základní věci, aby ti bylo líp. Nebude to zadarmo. Bude to těžší než doteď. Protože když vyjedeš z těch zajetých kolejí, tak se ti to všechno začne hroutit. Ale to už je ten první signál, že jdeš správným směrem. Podívej se dozadu. Kdykoliv, když jsi se bál, kolikrát jsi se už bál, že to bude všechno v hajzlu. A vždy se něco stalo, vždy se něco vyřešilo. Nějak to dopadne. To si namrdej do ty hlavy. Přepni se na to, že nějak to dopadne. To je klíč se přestat bát. Když to vydržíš a už nikdy nepřestaneš, rozhodneš se, nepřestaneš, budeš se tomu, co se ti dneska děje, jenom smát a dá ti to pokoru a dá ti to obrovskou sílu. Máš na to. Jsi víc, než si myslíš. Je v tobě víc, než jsi kdy dokázal představit. Tak kurva vstávej a nepřestávej. Rozhodni se a nepřestávej. Nemáš kam utíct. Všechno si táhneš tady sebou, takže musíš všemu začít čelit. Neutíkej. Budou tam hlasy lidí, kteří ti říkají, jak na to nemáš, jak seš kokot, jak seš blázen. To jsou falešní přátelé. Jsou to lidi, kteří se sami bojí rozhodnout a chtějí tě tam držet s nimi v těch hovnech. Ale ty tam už nepatříš. Ty jsi víc, tak se rozhodni. Bude tam bolest, bude tam beznaděj, bude tam zoufalství, budou tam chyby. Znova se ožereš, znova si zapálíš, znova si zahraješ, znova si zafetuješ. Nevadí. Ty musíš jít dál, tak vypadni k tomu zrcadlu, podívej se sám sobě hluboce do očí a rozhodni se, jestli chceš hnít a budu takhle hnít a budu hnít v tomhle hovně, v tom pekle, v kterým jsem, nebo se z toho proberu z té letargie, kterou žiju a rozhodnu se jinak. Volba je na tobě. Čau.